s názvem Sněhurka. Za 9 horami a 9 řekami bylo nádherné království, kterému panoval král s královnou. Měli překrásnou dceru, která se jmenovala Sněhurka. Když bylo Sněhurce 18 let, její maminka, královna, zemřela. Neuběhl ani rok a král se znovu oženil. Jeho nová choť sice byla moc krásná, ale také hrdá a pyšná. A nesmyslela, aby byl ještě někdo krásnější než ona. Měla také čarovné zrcadlo, kterého se každý den ptala. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo vždy odpovědělo, ty jsi nejkrásnější a hásnější ze všech královen. Sněhurka ale tak rostla do krásy a byla líbezná jako jasný den. Až jednoho dne zrcadlo odpovědělo královně, ty jsi krasavice, zdejší, ale Sněhurka je ještě 1000krát krásnější, jasnější. Královna se velice urazila a už toho dne začala Sněhurku dokonce nenávidět. Rozkázala jednomu ze svých mluvčích, aby Sněhurku zavedl do lesa a tam jí zabil. Služebník měl ale dobré srdce a nechal Sněhurku jít. Královně řekl, že je princezna mrtvá. Smutná Sněhurka zatím bloudila po lese. Konečně vylezla k malému domečku. Vešla dovnitř, aby si odpočinula. Uprostřed stál malý stoleček a na něm 7 pohárů. A protože Sněhurka měla žízeň, ubila z každého z nich. Objevili spící Sněhurku a moc se jim líbila. Královna věřila, že je Sněhurka mrtvá a proto se zeptala zase svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, řekni, kdo je nejkrásnější na zemi. A to jí odpověděl. Ty jsi krasavice, zdejší, ale Sněhurka chce být 1000krát krásnější. Stačí. Rozduřená královna přichystala otrávené jablko a vydala se do převlečku. Tomu se líbí vlastně. Sněhurka vyhlížela oknem a řekla jim, nesmím nikoho pustit do domu. A královna na to nevadí, vezmi si ode mě alespoň tohle jablíčko. Sněhurka ho vzala a s chutí se zakousla. A v tu chvíli padla k zemi mrtvá. Když přišli vlastníci domů, Sněhurku se jim zčíslit nepodařilo. Tak tedy pro ní udělali skleněnou rakev a uložili dovnitř. Odnesli rakev na skleněnou horu a tam Sněhurku 3 dny oplakávali. 1, 2, 3 stačí.
A tak se najednou stalo, že kolem jel královský princ. Princ prosil, dovolte mi tu dívku dovést domů. Ty paslíci královského prince střelila a tak mu to dovolili, když sloužící odnášeli dovnitř. S mrtvou sněhurkou jeden z nich zakopl a málem smutné břemeno upadlo na zem. Otrávené jablko vyklouzlo princezny z úst. Jsi u svých přátel, odpověděl královský princ a vyprávěli, jak se to všechno stalo. Princezně jsem princ moc líbil a tak ráda souhlasila se vším a hlavně, že s ním odjede jeho královských rodičů. Tam se Sněhurce moc líbilo. Princ slíbil Sněhurce, že jí postaví zámek s nádhernými komnatami, překrásnými zahradami a uprostřed podpis. Princ pozval na svatbu i zlou Sněhurčinu macechu, když stoupila do sálu, uviděla Sněhurku a vrazila jí pár